padování, jo, takhle, musím zapnout. Já jsem měl na vypnutej celou dobu. Jo. Já umím poradit. Jo, umíš, samozřejmě, Pew Fighter tady po mě střílí, ale to jsi mi poradil jak, ty vole, jak, vole, držíš hudu. Když říkáš, že budeš už přistávat, tak už vole, vyskoč toho letadla. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu War Thunderu. My vám tady s Lukinem máváme zlatou prackou z tanku. Lukine, máš taky zlatou pracku na tanku? Já jsem ji prodal, já jsem se ten vole, já jsem prodejná děvečka. Kámo, ty jsi ale velký jako obchodníček, kolik jsi za ní dal? Nevím, dostal jsem za ní. Dobře, kolik ti za ní dali, takhle jsem chtěl. Nevím, vůbec asi nevím. Dva peníze nějaké, nějaká gaijin měna nebo něco takového. Aha, gaijin měna, tak to je klasika, no. Jo, každopádně, samozřejmě, vítejte u dalšího dílu, no a dáme si prostě War Thunder zase dneska, že jo? Dáme si určitě, v obyklé sestavě tady s těmato zjebanýma tankama. Ale já mám za 15 000 jumbo, tak to trošku obměníme a myslím si, že s jumbíčkem, když zajedeme potom do města. Tak to bude určitě lepšejší, ne? Samozřejmě, jdem na to, dej ready už. Já nemůžu, nejsi ready. Ričí! Povídej, ty! Jdem vítězit, jo? Jdem již, samozřejmě do války, ty starý pardály! Tady tu magnetovou linii na to Ačko, ty vole, já tam moc často nejezdím, to bude chaos jak svině. No a co, kdybys měli na Bčko? Ne. Až ostřel je z války, co? Oni to ty naši neobsadí, ale... Neobsadí, jo, to? Pojďme přes Ačko, pojďme. Dobře, a dáme helky tahny ze začátku, něco rychlý, jo, nebo co? Jo, dáme Helketa. Dáme Helketa, jdeme na to. Dáme Helketa a vem to z pravé strany, jakože na B4, tam jak je zóna, jak kdyby... Přesně tak, ty Douglaska, mexická svině. Přesně, co? Douglas, ne? Jsi Douglas, ty píčo. Já mám bolec, má, vole, testováno bojem, vole. Douglas, ví, máš taky pracku na tanku, nemáš pracku na tanku, to už mi říkal vlastně. Kámo, ty jsi úplně, vole, mimo. Sorry, to je ta skleróza, víš co? Už přece jenom přesluhujem, ale. My to nebereme přes Bčko, my jdeme ještě do toho jízdu doprava, perdo. Ještě víc ty vole, dobře. No jo, ale to už nebudeme mít potřebovačku. Kámo, ty to valí a jak svině. Kdože co? Já mám zlomenou anténu, taky mají zlomenou anténu na té věži. Já nemám zlomenou, to je větrem, ne? Nebo není? Ba ne, mám asi zlomenou. Už je předzlomená, víš co, aby si ji dolomili. Sorry. Jo, taky mají zlomenou, ty vole. Jo, kam jdem? Uvidíš. Ty vole, podívej se na ty dva helky, ty vole, jaký tahnou, americký stroje, ty vole. To víš, s americkýma, vole, přistěhovalcema. To jsou úplně, dobře, tak vole. Kámo. Ty vole, tak co bude, vole, bohužíš? Připevnil jsi tam ty tři tuny těch, vole, TNTček, jo? TNTček, no jasně, vole. Pošle jim tak základně, vole, na plný kotel, vyskočíme, než to bouchne, vole, a... přesně. Kam až jede, můj píno. Hele, Helket tam je. Helket. Ser na něj, neupozoruj na sebe. Teď už nás vidí, on. Ser na něj. Na čuráka. Kam jdem? Ty vole, ty jsi mi rozbil ty vole ty medový plástve, jsi blbej, vole, to je surovina. A co když jsem chtěl, vole? No, tak to je paráda, vole. Teď nemáme med s obří včely, vole. Já je vidím, neboj se nic. SU pěkně, vole. SUčko tam bylo. Ty krávo, ještě je tam Sherman, ne? Já na něj nevidím úplně jako topově. Sherman, Redhound. A Dickermax, vole, kde si vdávali. 650 metrů. Sherman střelil závěr kanonu. Ano, Dickermax. Co jim na Dickermaxe? Kámo, bacha, napravo jsou ještě, jo. Vidí na nás. Střelec, nabíječku, lomečík, motor, Dickermax a to jsem ho už jako zabil, jo. Co ten Sherman tam v dálce? Jako spavnuju se dost rychle, vole, Churchill a to. Hellcat, jede sem. Velitel střelec, dodělej ho, Lupine. Na levo od tebe je další Hellcat, beru ho. Já ho nemůžu, já tam mám pohled, ty vole, na... Dodělej toho zmrda. On je teďka za barákem uschovaný. Ten Hellcat, ty jsme nevypl řidiče. Nevypnul jsem mu řidiče, vole, no, valí tady do kruhu, no, tady. Točí. Počkej, tam ještě jeden, tam dole. Jo, ty si...
Jo, objíždí nás zprava a nalevo je Hellcat mezi barákem. Dobré, já jdu zprava ještě víc kousek, jo. Easy. Take it. Nalevo. Bacha na to Hellcata, jo. Vedle, kámo, sundej ho, pěkně. Cajk. Minul jsem, teďko jsi mi úplně zachránil ten jediný chlup na tom kámo, zadku. Pojď, high five dělem, bol. High five dělem, kámo, pojď. Cink. Dobrý. Já jsem spíš. Víš, proč jsem to dělo vyklopil, vole, abych to mě nenarazil, kámo? Já vím proč, ale proč bych neměl narážet, je to sranda většina. Ale tak jo. Je tam hodně cílu, kamaráde, hodně cílu, ty vole, já trefím ten dělo. Ten velký je v tom městě a pořád tam píkuje, jo? A M6 a jedna Dreadhound. Ano, Dreadhound je tam. Vystřelil, ale on střílí rychle, ta čupka, veď. Zásah nic. Pojď, Lukine, pojď. Nic. Bacha, letadla, pojď. Letadlo. Lukino. Nic, nedělám nic, já mám rozbitou převodovku a pás. Pojď, dej hák. Mám hák. Tahej mě. Mhm. Dobré, to stačí, vypni mě. Jseš vypnutej, v pohodě. Dobré. Mám velitele v piči, pojď, dej zpátečko a jedem, dělej, jseš v pohodě, ne? Jo. Dobré, potřebuji to převodovku ještě opravit, jo? Stůj tady, tady jsme v pohodě. Jo. Jde to. Napravo tamhle si je další dreadout, nás bude chtít oběc. Sundáme jako prvního, jo, vem to zprava. Tady jsou dva naproti. Tady, já je vidím, tady, vidím. Tam je hecer ještě. Kámo, víš o tom, že ten dreadout, vole, toho... Musíme se rozdělit, kámo, musíme to, vole, nějak to... Ne, právě, že nemůžem. Nemůžem? Jedeme tady na tady tohohle z toho dreadhounda, vypneme ho, protože on je bokem. Tak já jsem mrtvej. Já jsem to posral. Střelec, nabíječ. Pojď, Lukine, hák. Dobíhá Franta teďka. Valí ty, vole. Kámo, doplňuju člověka, vole. Mám rozbitý dělo, vole. A je tady ten Dreadhound. Dobré, tak jsem tě aspoň pokryl, vole. Tu poslední ránu, každopádně, vole, jako mazec. Dobré. Nevadí, já si beru Shermana. Město vypadá, že je naše. Vypadá to clear. Jo. Řidič velitel, kámo, já jsem utrefil úplně všechno, kromě střelce, ty vole. Já se podívám ze vzduchu, jak si tam na tom. Pojď, kámo, dobij to. Ještě to nějaké. Dostal jsem jí od toho druhého, co jsme ho nedodělali. No jo. Takový škody, ty vole. Letím za Mitchellem tady, mým Spitfire'a. Jo, beru Shermana. Nejda. Kámo, ty vole, měl by se tam vystřílet, vole, udělat nějakou loveckou sezonu, máte tam tolik medvědů, vole, že... Máme, to bylo, jak jsem ho nadával. Kodiak, já vím, vole. Ne, medvěd, Kodiak. To byl ten. To byla ovečka. Takový to Tyhle, tady na tom kopci to taky nevypadá špatně celkem. Dobré, takže jsou tam dva Dreadhoundy. Dva Dreadhoundy a pořád ten... Jasný. High Dayček. Kámo, ty vole hoši, ty vole, vy jste tak úplně křivý, ty vole. Borec si konečně předmířil, vole, a sejmul mě, ty vole. No. Švihnu jen tady dělo střeleckou, nešvihnu. Čekám na tebe, jo, každopádně. Jo, my to chvilku zabereme, toho velitele, než se tam dotáhnu. Velitele, komandant favore. Komandant favore, nejasi. Trošku jim prostřím okýnka tady, aby se mohli líp dívat na tu bitvu. Tu flus a poslal jsem ti tam jednu, ano. Kámo, neupozorňuj na sebe, nebo ti vpoleš. No jo, to je pravda. Neupozorňuj, sakra, ještě jednou, víš, jak se to odráží ty kůlky. Zahrajem si v request, kámo. Zahrajem si v request, samozřejmě, bude. Nebruš mi ten nárazník do prdele. Kurva, vole. Ve breakfastu ale nemáš kulometí, ty píčo. Tyba, já si ti trefím do toho, kámo. To je chyba, vole. Já si ti trefím do toho kanistru, počkej, až si to bouchne, vole. Mimochodem jenom tak by the way, víš, že tady tím objížděním, vole, to skončí dřív, než mi přijde. Dreadhound, jo, je tam. A Hetzer, vole.
Ani jednoho nevidím. Letadlo. Fokáča a rakety na tebe. Jo jo. Trošku mě to štrejchlo, tady poškrábalo na hlavě, ale v pohodě. Střelec. A tady je druhý Dreadhound. Naproti, naproti. Dobré. Dobré, clear. Neřek si to dost rázně, jinak by se otočil. Máš smůlu. V pohodě, já jsem tady teďka. Já myslel, vole, že je dál se někde to, vole, ne, blízko v pohodě. Blizouško. Co ten Fukewolf, ty vole, to je úplný švoncek. Fukewolf, dolů. No, takhle, tak se to dělá. Lukši, vole. Hecer na levo. Tady ještě pořád je za tím barákem, tady někde. Tak je tam ten Dreadhound, jo? Napravo je to střelce, opatrně na to. Jo, jasný. Ostwind a Hecer je bokem. Vidím ho. Dobré, střelec, nabíječ, motor, velitel. Hecer nic. Vítězství, třetí místečko. Proč vždycky, kámo? To bylo dobrý. Dáme si teďka letadílka, spravíme si náladu. Ne? Dobře, dáme si. To bylo spíš o takové té akci, víš co, my jsme byli takový ti sneak peekeři, vole, a prostě jsme vždycky vyjeli, vole, jo, úplně jo, to je kolikrát lepší, vole, než když, vole, jich sejmeš 50, že? Mufálo byl. Řecký ostrovy, tam jsem si chtěl vydat, hele. Kámo, jedem na řecký ostrovy, jo. Ne, asi, nadáť tam ty bíče, vole, co tam mají? bíče. Co bereš, Erko Brew standardně? Nebo samozřejmě jak? Trojkovou. Samozřejmě trojkovou Erko Brew, ale jaký to je říct pocit, že máš něco trojkovýho, vole? Je to, vole. Máš, prostě když máš trojky, tak je to dobrý, vole. Jo. Ne teda ty, ale jako... Ne, vole, nebudu se v tom dál zamotávat. Mohl bys si trefit toho Dominax Ferosi Spitfire, vole, prosím tě? U mě střílel tady, tak... Asi takhle, jo? Ano, přesně takhle. Kámo, takový záškodník, vole. Ach jo, já ještě nahlásím, aby to byl v cukuletu najednou. Kámo, pořád si. Kde je ten parchant, vole? Střílel po tobě fakt? No střílel po mě fakt, no. Ne. Co jsi myslel, jako ty, vole? Ne, já nevím, jestli mi jako tady nelžeš do očí, vole, já jsem teďka, vole, popravil, vole, jak. Ne. Na hýlotině. Ne, já si ho jako popravil, vole, tou 76, vole. Tak, stěžovat si, zneužívání, ano, zneužívání dětí, vole, odeslat. Proč jsem napsal friend, vole, kámo. Já, kámo, verci, mě musím myslet, že jsem na houbách, vole. Napiš podrobnější teď komentář, vole, je to. Friend. Lukino, pod náma lak. Vidím. Tak ober. No tak já jsem ho vzal, víš co, jo, jako. Ty jsi ho vzal křídlem a proč, ty vole? Nevím. Proč to udělal? On mě sejmul, ale já jsem opak sejmul křídle. No. Já jsem tady snadnej cíl, kamaráde. To jsem jistý nerýš, ale ticho. Takže letíme. Letíme, jsme zpátky. Jo, jsme zpátky. Vůbec nic se nestalo, asi Lukáš bude nestřílit jako křídlem, jako to jsem chtěl říct. Ne, já vůbec. To nedělám. Lukáš je nejlepší pilot, co jsem kdy zažil. Tady tíčka tam, se tam předělá na nulu. Ano, přesně tak. Pohodě jako. Ukážu nejlepší prostě pilot, co jsem víc zažil jako. Nebojím se o tom bavit vůbec. Kámo, jdeš na tu vilku, tyhle, na tom kopci, tam bych chtěl bydlet, tyhle, v tom paláci. Vilku na kopci, ty kreténe, ty se díváš... Letíme tebou MS-ku, kámo. Ty se díváš na vilku na kopci a tady mám, vole, Mustanga, tak jako připadáš si normální. Už je dole. Ty samozřejmě, ale ty další za mnou jako dole nejsou a já mám únik, vole, úplně všeho. Kritičák, King Cobra, beru. Hlavně s tou mám únik močáku jako docela. Jo, tak Tomáš je sakramenskou chybu. Půdík močák. Sundáš ho už, kurva. Sundej ho, vole! Pořád za tebou letí, až mu dá kritik. Kámo, konečně. Podívej se, jak to mám rozhašený to letadlo, ty vole. Ty jsi takovej, vole, hasák. Já jsem hasič, vole, spíš. Co je nade mnou? Nevím, já budu muset asi dolů, ty vole, nebo já nevím, jako. B110 tady letí. Jdu po B110, nahoře je Raiden. Tak jo, hlavně, že to hrajeme jako tým, ty vole. Soborec jako papé, vole, tož co mám s tebou přistát, nebo vole? Jo, musíš přistát se mnou, vole, jako týmovej přistávač, víš co? Kámo, jako týmovej přistávač. Ale tady je nějaký parašutista, já ho sejmu. Nazdár.
Doufám, že jsem tě zabil, dostanu body nějaký. Mám pádovou rychlost. Teďka ještě Lukáš sejme tady Gecko. Proč mám pádovou rychlost? Je to normální. Lukino, pověš mi, je to normální. Pádová rychlost, musím najít motor, víš? Jo, takhle, musím zapnout. Já jsem měl na vypnutý celou dobu. Jo. Já umím poradit ještě. Já umím, samozřejmě, Biofighter tady po mě střílí, ale to jsi mi poradil jak, ty vole, jak, vole, držíš hubu. Ty říkal, že budeš už přistávat, tak už, vole, vyskoč toho letadla. Nebudu, já jedu do útoku, si myslíš, vole, že mu přistávat 10 minut, ne, jsi debil. Kurva, opustil mě letadlo. Kámo, plná várka dvukyka, já jsem ho prostě nebyl schopný sejmout, ty vole, 15 sekund, kámo, a mám nabitou už konečně tu svoji 37, ty vole, tak už jsem jde, hele, beru Warhawka, jo. Jo, vem Warhawka. Beru Kitty Hawka, vole, dvě sekundy. Kino na pravý straně, no, kámo, teda letím pomoct. 37, ty vole, a prostě hned jako je dole. Když tak to nějak zvedně, tam Ryzen jsou nahoře, no, prostě. Vidím. Oni lítají, kámo, ve 3 kilometrech, co dělají, vole, všichni. Ještě Havok je tady, já jdu potom Havokovi. Jo. Letí proti nám. Jo, vidím. Letí kurevsky rychle, ale. Jo, ne. Tak víš co? Ulítá ti jako. Ne, proč to děláš? Dobré. Kámo, naše základně zničená, vole, na levý straně nikdo není, jako, takže v pohodě. Co za mnou letí, ty vole? Já co jsem asi, kámo. Nic. Kámo, tak od čeho jsem dostal? Jo, to je od našeho určitě. Aha, tak já osm dám. Počkej, ale nevím to ještě. Otakar Broušek mladší. Otakar, samozřejmě. Kámo, letím 150, než už stala chyba. Nevím, ale šum dal šemo. Kámo, takový díry v letadle, ty vole. Jako, to je hustý. Kam letíme, Lukine? Kam letíme? Proti Apačovi, kámo, tady. Apač a Raiden, 4 km, vole, vidím. Přede mnou. Já mám úplně rozsekaný letadlo, letím 213, únik oleje, vody a paliva, jo? Tak to si asi na bohrabky trošku. Já jsem mohl říct únik, vole, i moči, ale jako tam není, no. Únik moči bude, vole, až ti to letadlo, vole, vysadí. Byš by nějaký únik moči, že bude čumět, vole. To vylítne, ten, vole. Ten Apač letí, vole, ale nesmí letět. Žeň ho berou, zatím 300 pade. Žeň ho. Šup. Co ten Apač? Mhm, pěkně, vole, mě obletěl, to je takový oblítač. Já jsem si teď nadletěl jak totální lobotomníček. To šit, čelej ty. Ne, já si. Ryzen tady je. Dobré, mám asist. Pádová rychlost, kluci píšek, vypni ty. Já jsem si říkal, malem srazil s Ryzenem. Bacha, máš za sebou Ryzena. Já vůbec mě to neovládá to letadlo, já mám toho celý oranžový, vole, díry, tam mám o průměru 37 mm, vole. Jo, tak samozřejmě. A jsem rád, že mi to letí 200, vole. A ty mi řekneš bacha Ryzen, vole, kámo. No tak bacha Ryzen, vole, promiň, já ti ho říkal, nebudu, já to mi šeru. Šeru na tebe, už to zakřík, máš vůdu, vole. Kámo, ty vole, dívej, já tady přištanu na vodě, chceš vidět? Přištaň na vodě, ukáž, vole, nemáš katalinu, jenom ti říkám, jo, tak jenom, aby si to uvědomil. Katalyzátor nemáš. Katalyzátor taky nemáš, si myslíš to zetadle, jo, za druhý si to jasně nebyli. Ten Ryzen. Dívej, no tak, kruci píšek. Víš jo, 170 letí mi to. Jo, sundal jsem mu, příteli. Pěkná práce. Pramto, dnešní runda je na mě. Ne, asi, ty jsi, vole, brother in arms, vole, prostě, můj brother. Chceš? Kámo, poleď ke mně. Letím k tobě, brother. To moje letadlo. Ochu, já nemám ani jednu klapku, vole, pomáli, kterou nemám prostřelenou. Dobře, směrovku. Směrovku nemám prostřelenou, vole. Zasunu. Schneider. Čekuj to letadlo, vole. No ty kráso, ty vidíš přes to jak třetník, vole, kámo, ti ho prosvítá. Přes dvory, já to na schvála být. Odlítává rychle z munice, víš? Jo, jasný, aby se ti ochladilo, víš? Hele, kam poletíme? Už je prázdná voda, takže už to brzo nebude dlouho lítat. Ty kráso. Až tam namočím, vole, ještě to. Dej si tam hadr. Ne, asi. Kolem krku, když ti je vedro. Kámo, vole. No, hele, tady nejblíž máme... Motor má 280 HP, to je jako křežda, tady ty čísla. Ty krávo.
Kámo, ty utavíš ty písní kroužky tam, ty vole. Se to zasekne jenom, vole, a čaf, ty vole, roztrhne to celý ten kokpit, vole. I16, kámo, naproti. No, Fatšo, já chču... Kámo, tady jich je asi 10, takže jako... Good luck and have fun. Ještě jednou jsem dal, vole. Pěkně jako. A ty jsi dal toho Ishaka, kámo? Dal jsem ho, že jsem ho na to, nastřelil, aby hořil. Vidím, zapálil se. Já beru Lightning up and the Thunder. No, ale za sebou mám teďkon momentálně, vole. Šef, jaká ti tam fail, přijde, proč ten pes štěká, protože je tu pes, tak si to uvědom, vole. Ty král, co to meleš, ty jsi demen, vole. Vůbec nevím, vole. Vůbec nevím, tyba, daří se tak, vole. Lightning and the Thunder. Jo, kámo, máš tam 3 cíle okolo sebe, no. Lightning sundanej, hoří mi to! Úplně jsem od tebe 5 kilometrů, kámo, daleko. Ježiši, už mi to hoří, vyskoč, ty vole, vyskoč! Dobře, je venku. A to jednou na hudebním tak. Ne, vole, to už není vtipný, vole. Tak říkáš to pokaždý, tak víš co. Jo. Nejsi facku. Dík, že jsi mě pozval na oslavu promoce. Ale, já ti to řeknu jednoduše, dej si tady, vole, burger a neservy, vole. Žádný strachy, BF-ko. Tak co, kde jsi, Lukine, já ti jdu podpořit. Ty vole, pěkně mě to BF-ko přemanévrovalo. Jo, tamhle, pěkně. Letí za tebou Ryzen, asi zřejmě. Jo. Ryzen fight, dogfight jdeš, BF-ko se vrací, jsem u tebe 4,5 děláku. Kousek, teda. Mhm, pěkná práce. Kámo, ale zvedej to s tím lightningem. Máš dva motory a nelítí to, veď? Ne, mám dva motory a ono to netočí. Kámo, ten Ryzen, on ho prostě nikdo nesejme. Už jsem tam skoro. Ne, už hořím, takže to už, vole, si může žít. Za Ryzen dole. Jo, tak teďka, jestli to uhasíme. Možná mám únik oleje vody. A to se neuhasí. BF-ko. Skála. No dobrý, no, tak jsem si nastřílil celých 39 skóre. Pěkně to děláš. Apache s přepadovou výzbrojí. Ty vás tady hraju s těma skálama, jako blízko tady, jak lítám. Ty jsi takový, vole, kam jsem napsal burger, vole. tam psali taky badger, vole, tak jsem napsal burger, no, co je na tom, vole, nemáš rád burgery? Jsem ti říkal, dej si burger, vole. Jsi mě neslyšel, nebo co? Nevím, co to znamená, vole, bugger. Nevím, co znamená. Bugger je bugger, jako, prostě, jako podle mě. Jako jestli to je bugnutá ta hra, vole, jako bugger, vole, nebo ten týpek, vole, že umí tu hru bugovat, tak to je bugger, vole. A nebo jestli to prostě... A nebo bugger, jakože prostě bordel, jakože to, že tu máš tady bordele, nebo ty tady máš... Kámo, ty vůbec nevíš, co kecáš, ty vole, drž hubu, drž hubu, ty vole. Normálně, vole... Jak můžeš nic... Nebudu to komentovat, vole. Nebudu to komentovat, protože ty, vole, meleš úplný hovna. Mě sejmula King Cobra a potom umřela, vole, narazila do mě, chápeš to, protože prostě musí. A nebo jestli chceš, tak si dej hot dog, vole. Tak jo. Wow. Nechtěl bych se otočil, ty píčo. Na náma Moskví, jo? Tady je Jer. Jericho 2, vole. Jericho, vole, kámo. Je tam Jericho? Rakety Jericho? Ber je, ber ty rakety Jericho, ať nedopadnou. Ber je. Má tam nějaké zásahy. Pěkně. Tady slídnul Moskví to, já tak jdu po něm. Tak prej to asi už konec nezvedá, no. No jo, no. Moskví to je dole, oni se srazili. Připoj se, Lukine, připoj se. Jo. Já jsem tři kláky pod tebou, vole, a asi tak... Jo, kámo, tyhle, to letadlo se prostě neotáčí. To je tak neplkáré, tam úplně, vole, v hajzli. No, no, tak, vole, je to tahaný lanama, no. Čtovíš. To není hydraulika, víš co. To není hydraulika, už to chce hydrauliku. To si asi počkáme ještě. Jak na bageru, vole. Jack 9 a Ryzen se přibližují, vole, nahoře, ale... No, tady je Ryzen, no. Tady je dole E111, tak já jdu po ní. A bude se jmenuje Mechanikos. Ten tvrdej, veď? Mechanikos. Se jmenuje jak naše práce, vole.
Ano, přesně tak. Nic, já zahážu bomby a jdu po té HE-111, ty po ní taky jdeš. Jo, a další jasný. Tři lidi. Jedolem. Ty krása, mi to vůbec netočí, já se točím ty vole jak Air Force One, vole. Air Force One, Air Force One. Mhm. Ne, kam mám prostě lana nebo šoféra nebo nevím něco, prostě je tam pošpatnělýho. Šofér, no jestli krvácí šofér, tak je to docela problém, jak jsem dobrý, já si tady udělám kolečko. Tak jsem mu tady dal zásah k tomu buffalu, jo? Ale to je asi tak všechno. V okolo křídových skál, vole. Hezky, tady bych šel na houby, tady by určitě rostl. Ne, dívej, dívej se, dívej, já mám levou klapku a mě to prostě vůbec nezvedá. Tak je to možný, no. Ty vole, já jsem si vůbec nevšiml to, že tady za sebou mám Black Widow, ty vole. Přišla se na nás podívat z Marvelu, vole. Jo? Jo. Kámo, to buffalo, já ho prostě chci, ty vole. Já ji nedotočím, vole, nedotočím, jsem tu hejbu. Dívej se na to letadlo, ty vole. Tak teďka, vole, no, tak to jsem, vole. Dobrý. To prostě to letadlo netočilo, kámo. Ten pilot tam byl, vole, červený, vole. Jasný, jasný. Vole, nechápu. Nevadí, nevadí. Havok, kámo. Tybe, co tady je poblíž, kámo? Tybe, Mustang? Musíme vypnout ty dvě jejich, vole, pozemní cíle, už jenom jeden. Pak jsme vyhráli. Já nevím, kde jsou. Zádu, jo, ale vole, to, na to potřebuješ, tam. Kamaráde, na to potřebuješ ale bomby. No, však jo. A to já rozhodně nemám tady bomby. Tak, vole, tam do toho naraz, vole, kokpitem. Úkol splněn. Kámo, takovej, vole, poplach, ty vole. Poplach, ty vole. To bylo, vole, prodigy, vole, ne? Prodigy, ne asi, vole. Dámy a pánové, já jsem čtvrtý, já jsem spokojený s tím, vole. Mám 773 zkušeností do Helldrivera, ale Helldriver, ten bude dobrý, ten by si směl taky udělat potom. Tak jako tak, jednu tankovou, jednu leteckou máme, tudíž se nám už do dnešního dílu víc nevejde. Já vám samozřejmě děkuji za sledovanost, kdybyste chtěli, můžete dávat lajky, komentáře. Vpravo nahoře si potom zapněte odběr, abyste o další videa tady na Game Moodu už nepřišli. Zatím zdar!